Já bych se vás rád zeptal, co jste dneska měli k snídani. Co jsme nesnídali? No já jsem snídal jeden jogurt, který jsem ukradl Petře. Krybináček. Co si obvykle v kavárnách dáváme? Víno. No, kafe. Jsem opilej hodně tak panáky nějaký, no, občas, no. A brko, občas. Který kafe máte nejradši? Máme rádi kapučíny. Ne, to mluvíš ze sebe, ale. No. No, já mám rád asi normálně praso, normálně klasiku. Rádi malujete? Spíš ne, jakoby mě. Jako vůbec spíš. Co máte za rozdělanou práci? Já si musím douklidit pokoj. Proč se začali tvořit, proč se začali dělat umění? Tak mě bavila ta má tvorba sama o sobě, samozřejmě. Jsem chtěla pořádně něco pěkného a tak jsem se do toho pustila. Já jsem chtěl lidem ukázat svůj pohled na svět. Jo. Jak jste se dozvěděli o kavárnách na živo? Já o ten sara. No? Já o ten sara. Na co bych se vás měl zeptat? Jaký dlouhý péro? Jak ty se mnou vidí Petra třeba, nevím. To se zeptej spíš mě, ne? Asi jo, ne. Kde máme výstavu? Zeptej se nás, kde máme tu výstavu. Inserem? Kde máš výstavu? V Indigu. Teď přijdu a se na to podívej, no. Ten výstavu, jestli budou tam další kluci. Nenadnán, Leo Nikolájev, Jiří Straka, jeden kluk z Polska, Joffe Helfertová. A většinou to jsou kluci právě, kteří studovali Helchovku, kteří z nich studují FAMU. Michal Veltrský, jak je tam vystavuje s námi, ještě má tam svůj plakát, jenom. A doporučuji všem, aby přišli rozhodně. Takže tak, ne. To se. Co budeš dělat potom? Půjdeme se za mojí mámou, přijela z Petrohradu. Jdeme vynesát víno, navštívit rodinu. Co je váš největší úspěch? Insar. Teď to vypadá. Insare, a co je tvůj největší úspěch? Teď už to je hodně blbě položený, jako by. Petra samozřejmě, že jo? Dejnej. Okay. Kde se vidíte za 10 let? Někde na jachtě. Ve Středozemním moři. S nějakým boháčem po boku. Takže tam nebudu já. Vím, že budu happy nějakým způsobem. A asi budu dělat to, co chci a budu šťastný a budu na nějaký svý správný cestě, kde jsem vždycky chtěl být. Jaká je vaše nejoblíbenější kavárna? Je to pro mě to úplně jasný, to je kafe Malá ryba. Já zbožňovala kabinet, dokud se tam smělo kouřit. A teď stále hledám tu dobrou. Pali jste někdy někoho v kavárně? No, jí, v podstatě. Alibi. No, v podstatě, ale pamatuju. No. Vlastně ona zbyla mě původně v krásném klubu, takovým diskotéce, v Karlových Lázních. Ale pak se mi nějak neozývala a já jí, a pak jsem jí pozval do Alibi a tam jsem to úplně rozlost. On mě bavil na to, že tam měli šikmý hrnečky. Tak celou dobu vyprávil o tom, jak je to zajímavé, jak mají šikmý hrnečky. No. A to mě úplně dostalo. Jaké jsou vaše balící techniky? Mí balící techniky jsou čistě, že jakoby vezmu holku takhle a dám jí pusu v podstatě. A když to vyjde, tak to vyjde. A když ne, tak ne. To jsem udělala já, to já vím, ale jako předtím jsem dělal já. Jako tak. Jak ty ho vlastně zbalíš? Já ho prostě vezmu za ruku a začnu ho líbat. To mám docela podobný, jako ten styl zbalení, no, to se mi líbí, jsem se docela jako našel. Co by na vás platilo v kavárně, kdyby vás vlastně vzal někdo za ruku a začal líbat? No to právě, že ne, že si myslím, to je docela úchylný. Jako. Nejdřív musí přijít na ty vzájemné pohledy. Úsměvy. No jasně. Aby byla patrná vzájemná přitažlivost. A pak sobě prostě přijít a začít se líbat. Kde budete vystupovat v rámci kaváren naživo? Všechny dny budeme vystupovat. Jo. Non stop. Kdo se bude ještě vystupovat? Tak třeba Ilona Čáková. No, Ilona Čáková. Cka Bílá. Vondráčková taky. A Goťák. No jasně, Goťák, no, ten tam nesmí chybět, no. Chtěli byste někoho pozvat na kavárny naživo? Jay-Z, Beyoncé, Adolfa Hitlera a všechny svý drogový dílery. Kavárny naživo, prdění. Jako doma zkrátka. Kouření pod stolem. Mm-hmm. Přijďte, takže přijde, je super. Mm-hmm.